nezaváhal jsem a vyhledal si, kolik peněz ještě na účtě mám, jestli nemusím prodat auto a ledviny, abych se na Eda jel podívat. Asi měsíc po tom krásném zjištění se v 11 hodin dopoledne koupí lístku, mělo zúročit mé nadšení. A notebook se sek a mi pořadí 18 500. Oh yeah! Nezatančím si na šikovju, nebudu se cítit perfect, perfect. A fotograf jsem mohl mít video, now I'm mess, že nebudu v letňanek. Oh, now I'm mess, nebudu happier dnes. Čekám pořád několik zim, kdy konečně na řadu dostanu se. Počítám, kolik lidí bych musel už krátit, aby ta fronta trochu z místa pohla. Za plotem stanu se člen sociálních aplikací, smířený jen s online záznamem. I need you, but you don't need me. K sakru někam s tím lupenem, tolik lidí jak na Spartakiádě, radši se stanu vářeným umělcem. A třeba jednou budu jako Ed Marie. Nezatančím si na šipovi, a fotograf jsem mohl mít video, now I'm mess, že nebudu v letňanech dnes. Oh, now I'm mess, nebudu happier dnes. Naštěstí mám dvě krásné výhledy přátelí, které tušili, že budu trochu v nesnázích, a tak mi koupili lístek od tají. Takový servis má jenom VIP, díky přátelství jsem zachráněn, ty putuje lístek do mé dlaně, jen tak ho nepustím, to přísahám, přísaha je pro mě jako pro skauta posvátná. Teď to startuje, výběh do cíle, pár měsíců uteče, jak semestr na škole. Oni si to užijí, už teď mám pocit, že jsem toho součástí. Tak zatančím si na Shape of You a budu se cítit perfect, perfect. Výjimečná fotograf with you, ty na podiu, já mílej od tebe, Ede. Ty na podiu, já mílej od tebe, Ede. Ty na podiu, já mílej od nebe. To je sranda to.